Jedná se o separační linku na plastové odpady. My jsme přistoupili v tomto roce k modernizaci, která obsahuje několik klíčových uzlů a změní vůbec koncepci toho třídění. Je to hlavně z toho titulu, aby jsme mohli do plastové sítě, to znamená do žlutých kontejnerů, vazovat i kovové obaly od nápojů, od potravin a tak podobně. A aby ta linka to dokázala víceméně automaticky odseparovat. Tato modernizace spočívá ale i v tom, že má zrychlit průchodnost toho materiálu tou linkou, protože za posledních 5 let se ten objem toho materiálu zdvojnásobil. První, co můžeme vidět za námi, tak je vlastně sekce nakopávání, kdy už teď je potřeba z toho vyseparovávat nadrozměrné kusy a takzvaně rozdružovat pytle, protože samozřejmě lidi dávají ty plasty do pytlů, které je potřeba tady roztrhnout a následně zpracovávat a kontinuálně posílat po té lince nahoru. Prvním uzlem té automatizace je takzvaný vakuový odtah folií, kde budou dva lidi pracovat na tom, aby folie nezavazely tomu magnetickému odseparování těch odpadových kovů. To znamená, veškeré ty folie budou rozstříděny v té první fázi na čisté a špinavé, když špinavé jdou na následné energetické využití a čisté lisujeme a následně prodáváme ke zpracování. Cílem je, aby ta linka dokázala za jednu směnu zpracovat téměř dvojnásobné množství, než jsme byli zvyklí. V třech kojích ze 6 byl instalován automatický vyskladňovací systém. Ten můžeme vidět olemovaný tou oranžovou barvou, kdy de facto lisař sám je schopen vyskladňovat boxy. Dříve to bylo vyloženě manuální za asistence ostatních pracovníků, dneska to je schopen de facto realizovat sám a sám lisovat a sám si naskladňovat materiál do toho lisu. Velkou novinkou vlastně, proč jste nechali zmodernizovat tuhle třídící linku, je i právě to zařízení na hoře červené. Říkáte, je to velký magnet. Je to permanentní magnet, který je opatřený čistícím pásem. De facto po zapnutí je schopen na ten výstupní pás, který samozřejmě vede mimo budovu, naskladnit právě ty plechovky, právě ty kovy, které lidé můžou vhazovat do té sítě těch žlutých kontejnerů tak, aby se nemuseli vybírat ručně. Pokud bude příliš znečištěný, jsme schopni ho pustit de facto na druhou stranu, protože ten dopravník je obousměrný a následně ho ještě přečistit. Nicméně venku už je přistavený kontejner, který potom ten kov je schopen logisticky odvést ke zpracovateli. Dalším uzlem, který je zmodernizován, tak je takzvaný výstup výmětu, což je vlastně odpadní část po vytřídění plastů, kdy v těchto prostorech byl původně 10-kubíkový kontejner, který ale za tu směnu bylo potřeba zhruba 5x vyměnit. Při té výměně celá ta linka stála. To znamená tím, že se automaticky ten výmět odvede mimo budovu ven, tak odpadá manipulace s tímhletím kontejnerem a samozřejmě linka může běžet dál. Perforační jednotka nám přispívá k lepší logistice právě v tom, že dokáže narušit každou petlahev, která přes ní je poslaná. Protože při uzavření vzduchu v petlahvi ani ten list si s tím neporadí. Takže každá ta lahev je tím perforátorem narušená a tím pádem se nám daří zvednout hmotnost těch jednotlivých balíků, dejme tomu skoro o 30-40%. Tady můžeme vidět balík, který je slisovaný už za použití perforační jednotky. Ten materiál je skutečně na sebe nalisovaný opravdu natěsno, veškerý vzduch je z toho vytlačený. Vedle můžeme vidět balík z původní technologií, to znamená bez použití perforátoru, kde je vidět, že ty jednotlivé lahve obsahují vzduch a ten list si s tím není schopen poradit. V tomto stavu ty balíky mají něco okolo 170 kg. Ve stavu, kdy je ten vzduch pryč, se dostáváme na hmotnost nějakých 250-260 kg. Tato linka byla nucena během 5 let zareagovat na
množství odpadů, které se během 5 let vyprodukovalo z nějakých 500 tun až na téměř 800 tun plastových odpadů. Zároveň vzrostly i odpady, co se týče papíru, lepenky, z nějakých 800 tun na skoro 1300 tun. Celková modernizace se nám pohybovala vlastně v cenové relaci zhruba 10,5 milionů, kdy jsme část, byť menší, ale získali vlastně nebo mohli dodotovat díky dotaci. Ruku v ruce s celkovým odpadovým hospodářstvím a separací jsou úpravy vlastně těch kontejnerových stanovišť. Předované jistě zaznamenali, že už jsou ty odpadové nádoby rozmisťovány na různá místa, ať už na stávající kontejnerová stanoviště nebo na stanoviště nová. De facto je otvírání této nádoby bezdotykové a samozřejmě také je to z pohledu bezpečnosti, kdy občan nemusí vstupovat do vozovky nebo do nějaké provozované komunikace, tak jak to bylo u nádob 1100 litrů a jiných.